Dobrý den, moje jméno Petr Šídlo a rád bych odpověděl na otázky týkající se datového detexu. První otázka, jestli si ho někdy dávám. Nedávám. Možná někdy o prázdninách. Jak zvládám v denním životě neustálý příval oznámení, notifikací a FOMO? Mám vypnuté všechny notifikace, takže se do mobilu nebo do notebooku dívám jenom, když se rozhodnu. Což někdy znamená, že se dívám poměrně často, musím přiznat, ale ve většině případů to funguje, zvlášť když potřebuju na něčem soustředně pracovat a podobně, tak to prostě neobtěžuje. Jaký mám fígl pro situace, během níž nechci být vyrušován? No, to je velmi těžké, protože pracuji v obchodní pozici a být konstantně na telefonu pro klienty a kolegy je součást práce. Nicméně měl jsem pár fází, kdy jsem se opravdu zavřel v kavárně nebo doma a na 2-3 hodiny jsem telefon vypnul. Je zajímavé, s jakými úzkostmi a strachy je to spojené, ale v tu chvíli to vždycky pomohlo a pomohlo to především k tomu, co vlastně potom pomáhá i v tom zavalení. A to je vlastně rozumět tomu, kde má člověk priority a fokus a prostě některé věci ignorovat a snažit se soustředit na práci, na tom, co je důležité. A ten zbytek je takové smetí, které běží kolem. Je to někdy těžké, ale pomáhá to. Tak hezký den.